Krásné dobré odpoledne. Já jsem rád za to pozvání mezi vás a Zvuk kreditu. Musím říct, že jsem s vašimi kolegy v Moskvě tak 8-9 let nazpátek zažíval každých 14 úplně úžasné časy, když jsem tam letal. Takže mám na Zvuk kredita výborné vzpomínky, už tam dneska nejsou, jsou někde v Indonésii. Takže to je moje vzpomínka na Home Credit, děkuji teda ještě jednou. Chci se omluvit, že jsem si sundal seko, protože je tady teplo, tak snad mi to prominete. A já bych teda začal vyprávět o tom, jak my jsme se dostali k materiálům pro 3D tisk. Co to 3D tisk je, vám ani tak moc říkat nechci, protože to by bylo hrozně nutné, takže vám tam ukážu několik příkladů toho, co se s tím dá dělat. A jinak já vždycky říkám, že nemám rád slovo 3D tisk, ale aditivní technologie, protože ten 3D tisk sám o sobě je velice zavádějící pojem. Tak, přeskočíme. Na další slide, tak jak jsme teda budovali. Tak já jsem si ten první začáteční slide nazval ke všemu, co je veliké, je prvním krokem odvaha. Já jsem na začátek toho našeho příběhu byl tam, když jsem pracoval jako zaměstnanec ve firmě, která zpracovávala plasty, a kde jsem se teda snažil obrovský inovace, které se podařily dneska, když si otevřete lahev od piva nebo od limonády, která má takový ten kulový vršek, tak je šance z 40% na světě, že si otevřete něco, co jsem vymyslel. Pak jsem byl z firmy tak nějak autován, když na to přijde, protože ten success byl příliš velký na to, abych se dal zaplatit. A protože jsme si s kolegou, s mým společníkem říkali, že tady celý český trh s polymerama, s plastama, jejich výroba je postavená takovým zvláštním způsobem. Je tady obrovský důraz na komoditní produkty, na produkty, které nevytvářejí vysokou přidanou hodnotu. A naopak je tady po takovýchto produktech s tou vyšší přidanou hodnotou obrovská poptávka, kterou ale saturují firmy, zejména z Německa, tak jsme si řekli, proč vlastně všichni ostatní se hrnou do komodit a snaží se vyrábět tifné kilotuny těch materiálů, když se dá vyrábět podstatně míň a když to přeženu odnést tou batohu. To, když jsem byl malý kluk, tak jsem se ptal svého táty, nebo přišel jsem domů ze školy a byl jsem úplně nadšený a říkám mu, tati, já jsem se dneska ve škole učil, že jsme první v produkci oceli na hlavu. A táta mi ukázal svoje omegy, který měl ještě po dědečkovi a říká, no vidíš, a podívej se, a ten švýcarský hodinář si ten materiál na ty hodinky odnese v tom ruksaku. No a tak to mi vlastně už tenkrát otevřelo oči. My jsme tady v naší zemi, troufám si říct, a pořád ještě velice schopní. Máme tady znalostní kapitál a možná to, co se bojíme, tak je udělat ten první krok. A proto to heslo GTO, ta odvaha, bez toho, aniž byste ten první krok udělali, tak neuděláte ten krok další a následný. Tak, no a tak jsem odešel, chtěl jsem se stát dřevorubcem, protože jsem měl všeho toho biznesu úplně na hlavu a tak jsem si takhle pobýval v Arménii, tohle je Arménie, a zavolá mi kamarád a říká, co blbneš, ty přece nemůžeš dělat jako dřevorubce, my tě potřebujeme. A já říkám, no ale já jsem takový unavený, on říká, tak si udělej svůj vlastní biznis, já ti ho zaplatím a jediné, co po tobě teď chci, tak je, abys mi tady dotáhl jeden, nebo spíš nastartoval, dal tomu určitý řád, jeden vývojový projekt, který mu běžel a já jsem mu na to kývnul, říkám, dobře, tak můžu kecávat, tak slovo dalo slovo a
domluvili jsme se. No a protože když mi volal, tak jsem byl u tohohle toho jezera, který se jmenuje arménsky Pazlič, tak vznikla firma, která se jmenuje Pazlič, já ji teda říkám Pazlič, ale jinak to znamená čisté jezero po arménsky, jako připomínka toho, kde to začalo. No a jak už jsem mluvil o tom, že jsme přemýšleli vždycky o tom, že bychom chtěli dělat věci s tou vyšší přidanou hodnotou, udělat ty věci, které nikdo neumí, tak ono toto je určité motto, určitá idea, kterou jsme sledovali, to je jedinečný. V podstatě ve všem, co člověk dělá, tak by se měl snažit být jedinečný a vystoupit z toho šedivého průměru, protože jedině tak dosáhne nějakých vyšších met. Ty vyšší mety nás zase všechny, celou společnost posouvají někam kupředu a obohacují. Takže buďte jedineční. No a tak první, co jsme vlastně začali vyrábět, nebyly to materiály pro 3D tisk, ale byly to jedineční produkty. Máme tam vlastní patentovaný řešení pro automotiv. V té době hned v prvním roce startupu 2012, tak jsme se stali největší zpracovatelé fluoropolymerů v republice. Protože to byl materiál, který stojí hodně peněz, vyžaduje určitý a zkrátka do toho nikdo nešel. Ne, že by to neuměl, ale asi se bál, že by to nezvládl. Takže to byly naše začátky. No a pak jsme přistoupili k vyvíjení vlastních materiálů pro 3D tisk, což byla určitá svým způsobem náhoda. Ona je ta náhoda v tom životě hraje obrovskou roli mnohdy. A celé to bylo tak, že se mě kolega ptal, ty a poslouchej, proč bychom nevyráběli materiály pro 3D tiskárny. Já jsem mu na to odvětil, no protože to dělají v Číně. A jsou na tom cenově nějak. No a on teda on byl odvážný a zeptal se zákazníka potenciálního, který ty tiskárny vyráběl, a říkal mu, co by se dalo, nebo jaké jsou kritéria pro to, abychom mohli my tady vyrábět a vůbec začal zjišťovat. On říkal, no ta Čína to je hrozný, jako ono je to sice levný, ale jinak to trvá dlouho, než to sem dovezete a ta kvalita je úplně podřadná a ta cena na začátku vlastně nehraje zase tak úplnou roli. No a tak vlastně začal 3D tisk, kdy jsem byl sám překvapený s tím, že existuje odvětví a že lidi raději preferují kvalitu, než to, aby hleděli výrazně jenom na cenu. Tak a tohle ta jedinečnost, tenhle ten materiál, který my dodáváme na takové pocívce a ten se potom cpe do té tiskárny, tiskne, tak z toho se vytiskl ten reproduktor napravo a to je první reproduktor na světě, který byl vytištěný na 3D tiskárně a je ze dřeva. To bylo vlastně obrovský počin pro tu naši success story, protože v tu chvíli o tom psalo asi 80 různých světových médií specializovaných na techniku, mimo jiné Geeky Gadgets natočili s náma reportáž na RTL a to vlastně nastartovalo celý ten náš biznis, který teda máme pod značkou Filamentu a prodáváme po celém světě. Musím říct, že třeba asijské země, to jsou ty paradoxy, že my jsme se báli té čínské konkurence, my dneska máme jedny z největších prodejů Jižní Korea, Tajván a mezivýchodní Asie. Paradox. Obklopit se správnými lidmi, to je hrozně důležitý. Moje manželka říká, že k tomu, aby se člověk mohl obklopit správnými lidmi, tak musí je nějakým způsobem přitáhnout a tudíž být pozitivní a že to je přesně to, co funguje potom jako magnet, že člověk, který se chová špatně, tak nikdy správné lidi nepřitáhne. Já teda jsem měl to štěstí, že jsem měl toho kamaráda, který vytáhl z kapsy ty miliony, aby mi tu fabriku zainvestoval, nic za to nechtěl. A potom moje kolegy, se kterými pracujeme, kteří jsou šíleně nadšení,
A potom to jsme ve společnosti vlastně kluků, který vymysleli ten reproduktor, který nám šíleně pobavil do začátku. To jsou designéři, každý z nich je šíleně úspěšný ve svém oboru. Jeden ve Škodovce, druhý navrhuje McLareny v Anglii, a kteří si hrajou a vytváří ty úžasné věci, které nám pomohly, a takže jsem za to hrozně vděčný a vždycky jim asi za to vděčný budu. Jsou to zase ty náhody, ale i těm náhodám musíte přijít trošku vstříc. Dělat věci pro radost. Já jsem vlastně celý svůj život se snažil dělat věci, které mě baví, a nedělat věci, které mě nebaví a prudí, když to tak řeknu. I proto jsem vlastně, to byl jeden z důvodů, proč té bývalé firmě jsem skončil, protože mě to prostě totálně nebavilo, nudilo, a ono, peníze nejsou všechno, a člověk potřebuje, ten život je krátký, mít tu radost z toho života a prostě dělat věci, které jsou pěkný, ze kterých máte sami radost. Tohle je balení našeho výrobku, a i z toho prostě mám radost. Já jsem rád, když se můžu poté výsledek své práce podepsat a přiznat se k tomu a říct, jo, tohle to jako dělám já. Takže dělat věci pro radost, to neznamená, že na nich nevyděláte. To, že děláte pro radost, tak to nevyučuje. Můžete s tou mít ten další přidanou hodnotu té radosti. Tohle je třeba fragment lustru, který byl dělaný z materiálu, který jsme vytvořili na zakázku pro slovenskou designérku Silvu Lovacovou, a která s tím materiálem, respektive předpořeným do toho lustru, tak vyhrála Bratislava Design Week. Na úplném začátku, my jsme ho dneska ten materiál třeba dali do prodeje, jo, ale v té době já jsem měl jenom radost z toho, že ona měla radost, že našla na světě někoho, kdo ten materiál první je schopný vyrobit s takovými parametry, které ona potřebovala. Ve finále potom z toho se stane, že to první bylo opravdu mít radost z toho, že někdo jiný má radost. A potom se to aj ukáže na tom výsledku. Tak tohle to byly prostě další věci, ze kterých máme radost. Praze loni proběhl první ročník Fashion STL soutěže, nebo přehlídky, módní přehlídky 3D tištěné módy, který zastřešoval Czech Fashion Council, a asi 80% těch materiálů, které se tam používaly, tak vidíte tady přes země, tak bylo z naší produkce, a zase jsme si prostě dělali radost, a radost měli i ti, kteří s tím pracovali, a to člověka prostě naplňuje. Tohle, to jsou boty z kolekce Oldřicha Vojty, kluka, který mu je 25 roků, který ho nepřijali na Umprum, a on se prostě nevzdal, byl sveřepý, a dneska chtěl navrhovat módu, chtěl prostě v tom uspět, no a tak si zatím šel a vykašlal se na to, že ho nevzali na to Umprum. No a dneska navrhuje kostýmy pro pekingskou státní operu. Úžasný příběh, prostě nadšence, který má evidentně radost z toho, co dělá. Tohle to je bota, kterou on navrhoval, která je udělaná z našeho materiálu, kterou jsme představovali. Vzal bych ji sebou, akorát se v neděli zase vystavovala v Pekingu, takže bohužel nemám, ona teď tak nějak putuje po světě, všude tam, kde chtějí prezentovat nějakou 3D tištěnou módu, protože 3D tisk je hrozně populární a dobře se o tom píše, a tak jako jsou to takový ty otvíráky těch společensko-technických magazínů. No, dejte o sobě vědět. Tenhle ten obrázek jako opravdu jako bylo na výstavě, kde pán se hrozně zajímal, pan senior, a přesto jako byl fascinován tou technologií, proto o tom mluvím. 3D tisk, kdyby 3D tisk není něco, co by bylo extra výjimečného, ale tím, že to je nové a
všichni o tom mluví, tak to zaujme mnoho lidí a proto dneska najdete spojení 3D tisku na místech, kde byste ho nečekali, na aplikacích, kde je to asi nespůsobený nesmyslné používat nebo neefektivní, ale je to dobře marketingově využitelné. No a tak o sobě dáváme vidět právě na těch nejrůznějších akcích. Tohle je zrovna fotka z Bratislava designíku, kde ten lustr je v plné parádě. On má 60 diod, který svítěj. A musím teda říct, že v téhle velikosti se na té 3D tiskárně, na dvou 3D tiskárnách tisknul 20 dnů z takových malých fragmentů. Takže tím jako bych chtěl vyvrátit představu, že zapnu tlačítko a vrátím se za 20 minut a mám hotový výrobek. Jo, tak to jsou prostě zase další akce, kde o sobě dáváme vidět ten na Fashion STL. No a poslední věc, kterou já jsem byl svým způsobem překvapený, protože jsme si říkali takový ten klasický business plán, jak nejdříve budeme v České republice, ne, to jsme si neříkali, Česká republika jsme věděli, že pro nás je malá, ale chtěli jsme nejdříve nějak dobít Evropu a potom se pohlednout dál po světě. A musím říct, že jsem byl šíleně překvapený, a to je ten poslední obrázek, který tu je, tak to jsou Spojené státy. Vlastně svým způsobem lituji toho, že jsme tam nevstoupili na ten trh ještě třeba o rok dřív, než jsme na něho vstoupili. My jsme se na něho dostali až v loňském roce, ale musím říct, že ten trh je skvělý ze dvou pohledů. A to je obrovská otevřenost vůči jakýmkoliv inovacím. Ty lidi jsou v Americe navyklí pracovat se špičkovými materiálama a třeba cena pro ně nehraje úplně roli. A další věc je, že prostě ten trh velký. Je to 300 milionů obyvatel a ten trh je šíleně zajímavý. Takže mějte velké cíle. Spojené státy byl pro nás velký cíl a já jsem rád, že si ho dneska mohu plnit. Tak a tím jsem v konce. Jsem nepřetáhl, dvě minuty, se omlouvám a přeji pěkný zbytek večera. Děkuji.